Já počkám. Asi má ty zažité. Já jsem nad letištěm, se točím. Čekám na vás. Jo, tak to jo. Rejgorod, ty říkal. Ano. Já už tady svítím, tě bys měl vidět. Ze zhora. Vzhledem k tomu, že tady někoho jiného svítit nevidím. Jo, jo, jo. Tam je vás pět vedle sebe. Co spalivá? Vidím nic, jak seš nízko. O, efektivní. To bych udělal taky, ale není úplně padlo. Jdeš na přistání? Vidíš, mám to i s tím leteckou přehlídkou, leteckým dnem. Koukáme, jsi trošku další, no a tak to brzdíš v pohodě. Nedá, tady to tady bude určitě. No, už tam máš Išáka Bacha. Už ty se vlastně moc nedaděláš. Ty letka, to máme rádi, to má bejt. Opojet, nebo tě to kikne, Aleši. No jo, mě bych je kiknul, to jsou hajzly. Tak si to zapomenu. To je provoz jak na vás leváku, ty. No a dobře jsme se tam zabojovali, jo. Co mluví? Ta štuka to tam trošku zkazila náladu, ale... že bych stoupil 40, taky bych chtěl mě přistát, víš, já jsem si ještě
Tady mám za sebou další P40. Americkou, mám dobré. Já jsem teprve nahodil motor. Nějaká střelba tam byla? Je, ale on to začal na mě, tak já musím trošku poplést. Tady padá něco. Rychle, ale to snad asi bude náš, protože to bude šílený flaky. Kobra tady jde do stromu, nebo to jede. Zemí Američani, to oni čekají až házdí, no to už jedeš, vejď, určitě ne. Tyjo, to jsou tady v samý místní průlety teďko, to. No, Rigorod je pod útokem, tady někde budou. No, tak já si jedu. Čím levou z hradištěm. Tady kousek od letiště jsou. Já to vidím. Jihozápadně od letiště. Perou v malý výšce. A ty jsi se mnou vysoko? Jo, ve dvou jsem. Co tady to ale žije? Nevím, jestli to bez první rozum tam jít. Ve vzduchu? Já jsem točím pravou. Točím pravou jako na přistávací dráhu zpátky. Ale zařadíme se tady asi za těma Američanem, ne? Ne, to urvejte. Teď jsi přešel do levý, jo? Já teď jsem přešel do levý, jo? Kam poletím na jich? Ty jsi s tímhle kde? To nevidím. No a u toho letiště, akorát tady si ověřuju, ale tady vidím bez konat zemí. Asi. Jestli to není P40? Ne, tady letí proti sobě. Jo. Jo, to střelba máš pravdu. A teď nevím. Co stoupá asi bevko, to vypadá možná. No ale jistý se tím nejsem. Ano. Je to hodně med. Se klesá, že? Bevko. Já už po něm střílí. Já jsem za ním. Jo, ty za ním střílí. Já to tady teďkom točí. Máme další bevko vzadu možná, že? Ne, jo. Počkej. Nebo to desítka možná, nevím to. Tak.
když tam to je 12, je to právě 110 možná. To je peška. To je peška asi. Jo. Pešák. Koukám. Tam já se střeloval. Přesně, koukám na to. Počkej, přiletíme a dorazíme. Dorazíme. Už padá. Sakra. Přijel jsem po jednou fokáči a jeden mě nezastal další. Tady jich víc kolem letiště. Taky jsem trošku mrožil. To tady už je tak na berloze. A tam je další zase střelba na letiště. Vlaky. Asi konec představení. No já teď jsem mohl vrazat do země, čuji nahoru. Co? Na letišti si ho, ne? Já teď budu startovat znova. Jo, to jo. Počkej, já tady vidím nějaký jaká za mnou. Pod náma. Teď po pojištím. S flagem. Jo, Martina vidím. Tak na to počkáme. Dobře. To Martina, my jsme tady nějak rychle. Já se funguje, aby ten motor neuvařil. Jsou stovky letů. Na říkání, odříkání, na proklínání. Říkáš na zavařených motorů, jo?
všechno v ohledním sluchu, že? Sluchá ten motor. To taky, no. Já mám tak nějak teplce ideální, ale on říkal, že to vlastně nevím. Jak jsem ve vzduchu a kde jste? My jsme západně od letiště. Tak já budu točit, prostě pojďme na jich, ne? Prostě jas. Jo, tam jenom, když budeš štít nějak, jakože, když je ty motoru funguje, tak zvýš otáčky, jo, ale ne, nezvyšuj tlak paliva. Jo, takže, tak, takže na vrtuli všechno. Jo, ten tlak paliva ti vlastně nesmí nějak dlouhodobě před 30 palců. Ne, já přes tu zelenou vůbec nejdu s palivem. Tam se snažím držet mezi tím. Maximálně. Takže můžu trošku přes tu zelenou. Jo, ale fakt to není. Je víte, že to tak je 38, maximálně 39, 39 v tom boji. A spíš třeba zvýšit ty otáčky, jakože na nějaký 2800, 2900. Jako nevím, teda vidíš, já jsem dostal riziko, to je, co tady vrtím, vidíte. Vidíš nás, jsme výšce. Vidím tady před sebou 3-4 kontakty. Vidíme ve dvojici. Jo, jo, a kolem vás teda to žije, pozor, tam padají nějaký letadla. To před námi bude podle mě takové. To tady proti nám, viď. Jo, jo, vás vidím, za váma je taky Rus. Nad váma jsou tři. Ale zdá se, že... Jo, to asi jde v kočoviče, jo. Jo, střílí se. Jo, ten, co je nejvyšší vrchko, za ním je nějaký... Vláček. Teď padá. Vrchu padá, jo, dává. To je naše... Dobrý, točí. A nás ne. Jako všichni na něj. Ura. No ale opravdu. Já vím. Taky kousek. Čiže. A já tam moje předvídavost, já jsem si úplně někam jinam. Martin už odrtí. Ne. Já taky střílím na jednoho. Teď jsem ho trefil. Asi to vypadá. Nechte mi ho, ten je můj. jsme se malem. Dobrá, tak ho doražte a letíme dál. Tyjo, tak teď jsem to malem nevybral. To tady předvádím akrobaci, tyjo, ještě s tím Morovkem, tyjo. Můžu říct, že jsem mu dal první, která ho poškodila. Počkej, tak kam teď? Ono je to asi jedno, viděl, ty jsi zase za mnou. Já jsem se někomu zase nějak rozvrtěl. Já se letím zpátky v letiště, co to dělám, tak točím hlavu, ale tak proti mě zase něco letí. Co je to?
Jo, počkej, protože mě zavolá tím k letišti, tak jsem debil, no, jasně, že to klesá. Tak zase letím tu moju, jo. Dneska jsou se mít do té nízko. Ale možná protože jsem s tím kytelkem nechodil vysoko. A něco rychlého na šestí někomu sedí. A ty jsi asi za mnou, Martěs. No, jsem na tý nadbám. Já jsem ten třetí ze váma. Se stejně tam v určitých metrech padá, no. Jednu pravou na to, na východ. Dobro, počkej, na západ, ne na východ. Je krásný hotel, opravdu už já tady koukám. Vydám to, že je naší loď. Baví mě to s tou P40, je to trošku jiný vítání než s tím jakem. No, mě každá chybička si vytrstá. No, to jsem teď málem viděl, že fakt jsem měl štěstí. To je díky mnou, že jsem byl zase ukápky na poslední chvíli, jak jsem to viděl. Používáš klapky při fotu na kvalitu? Já jsem našel to dobrá spanová. A ne v rovinu pojde hejbat tý ve špicíce. Když už na to přijde, tak nemáš čas dostat na klimatu. Pozor, pozor, kluci, přestřelili mě a někdo za váma, jo? Padám. To prčic, tak jsme to tě moc napohodlo. Zrovna ten Heinz, jak jsem ho včera schudil, co? A jo. Za váma, za váma. Kde je? Já ho nevidím, vidíš ho? Já se snažil držet formaci s váma. Asi jdi na tebe. Asi budou dva. Tak pojď, Heinzi.
Ukrajince v problémech, zjevně. A simulátor sundoval ten excelentně. No to byl instant. No, jsem to viděl, jak stabilizuje ty kusy. Já se kochal, jak hezky letíme ve tře. Jo, to je přesně vlastně kochal. Co? Přišlo mi, že tam je ještě jeden. Když jsem koukal jakoby ze spektator, ale nemůžu nic utvrdit. Co jsem mazal? Myslím, že si kamarád nevybral zrovna dobrý směr. Takže se musí vracet. Jo, bylo to super. Přijel v otáčky vrtula z poškodil se motoru. Takže já asi už nedoletím. Ale ještě mi to jako furt letí, ale pak jsem to furt s NG nebuď. A už mi už ztrácí výkon. No, už kouřím, takže on kouří a já kouřím, letím proti sobě. Jo. Jak to dopadne? Tě? Se vracím zpátky, protože nebudu přistávat na nepřátelském území. To je nějaký failový video, taky chystám. Těch failů mám tolik, které... Může ten problém, že já to většinou ty fail. User disconnected from your channel. Tím zpátky tím směrem, ale jsem ještě daleko a ten Rigorod je stále pod útokem, oni tam furt letějí. Vrátím taky zpátky, ale tam nevrátím, protože už mi vrátím. Já nebudu, asi opravdu nebudu zavírat kokpit, protože on to možná bych ho i slyšel. Je, počkej, tady kousek. Od letiště nějaká krysa. Vidím ho. Ježiš, tady je plechek. Minimálně dvě.
ještě furt letí, ale jako slyším ten motor, že vlastně zní dobře. Ten jeden z našich sundal to první bevko a za ním se objevilo další, nebo prostě další Němec a střílí po něm, tak mu jdu pomoct. Jo, tam ten ještě letí. To nevzdává. Ne, teď se rozflákal. Dobrý. Tady to je jeden z těch Němec. Krásně ho zapálili. Třeba tak. Černě, letím do toho chodu těch letadlů. Jak ti to řeknu, to je jižně od letiště. Já jsem to dělal právě s jeho letím, že? Teď mě uvidíš. Tak jestli tě uvidím, tak si to poskytnu ochranu, ale... Nízko nad zemí seš, jo? Úplně přilepený na zemi jsem. Letím z jihu na letiště. A přibližně kde? No úplně, přímo pod tím letadlem, co tady to vytvají, to jsou tak půl kilometru přede mnou. Nemyslím na mapě, kde seš přibližně. No přesně, už někde před letištěm. Už vidím letiště. Je, počkej, je. Za mnou, tak mám štěstí teda. Mě poškodila další bezka. Ježiš, další? No tak těch je tak tady jak. Jsou všude. Vezmu jaka na ně. Já jsem to dotáhl letiště. Už bych zkusil. Piruetka na závěr. Dobrý, to jsem nečekal, že takhle daleko doletím s poškozeným motorem.